Krásné dobré dopoledne, hezké dobré dopoledne, milí posluchači, tohle je nabité, beznadějně vyprodané Studio 1, tady na Vinohradské 12. Krásný potlesk, děkujeme. Děkujeme, v přímém přenosu začíná tobogan, ale malinko to mé štěstí je skaleno tím, že vím, že ten potlesk není můj, ale dámy, která už teď sedí se mnou na jevišti. Vy, kdo jste tady, ji vidíte, ale... To moje antré je vlastně naprosto jasné. Pokud bychom dělali v toboganu volbu nejžádanějšího spoluhosta, vyhraje ona. Když si pozvete Hurvínky, říká Hurvínek, a mohla by tam být ona? Ano. Když přichází Iva Hitnerová, mohla by tam být ona? Když je výročí Drákuly, no jistě, že tam bude ona. A já jsem si říkal už kolikrát po těch letech, vždycky tady byla. Vždycky nám vytrhla trn z paty, když někdo třeba onemocněl nebo nemohl. Ale svůj vlastní tobogán ještě nikdy neměla. Dneska je to tady. Dámy a pánové, tobogán speciálně pro Hanku Křížkovou. Krásné dopoledne. Haničko, je na tebe vyprodáno, národ tě miluje a to, že se objevíš už jenom na jevišti a rozhostí se úsměvy ve tvářích diváků, je přece krásný, jak si to užíváš. A pozor, Hanička je po půl roce před publikem, nalíčila se včera poprvé. Dneska ráno. Dneska ráno, protože já jsem myslel, že už si v tom spala. Včera... Nalíčila se dneska poprvé po tom, co, ale to vypadá, že jsi žila někde v lese, v noře, nebo jak to, ty jsi si vlastně Haničko, protože Hanička oslavila letos půl kulatiny, kulaté výročí toho, kdy je na scéně, všechno si to naplánovala a Hanička je zářný příklad toho, že když člověk plánuje, tak pán Bůh se směje, všechno to dopadlo jinak. Jaký byl ten tvůj letošní rok, Haničko? No, letošní léto bylo teda opravdu zajímavé, protože jsem šla na takovou tu triviální operaci kyčle, což máme spoustu lidí za sebou, tak jsem si říkala, za 2-3 měsíce už budu běhat jak kamzík a už budu zpívat a dělat různá talk show a tak dále. No a všechno se to zkomplikovalo zkrátka, takže jsem byla v nemocnici 4 měsíce a vidíte to, chodím pořád, francouzské kamarádky se mnou chodí, ale už je to dobré, ještě sice beru antibiotika, ale už jsem taková šťastná. A co se týče narozenin, tak ty jsem slavila na Jipce. Ne, teď si to řekla, jako že nic veselějšího není, to je krásný, takže půlku latiny na Jipce. A jak se to jako slaví, to ti píchnou do té kapačky něco lepšího, nebo jako... No, dali mi navíc morfin. Ty vypadá, že ti ho dávají do dneška, ale k tomu ještě výročí, to je teď velká móda. Zpěvačky neříkají, kolik je jim let, ale jak dlouho vystupují. My si to z toho odvodíme. Mm-hmm. Ty vystupuješ už dlouhá léta. Kolik? 40 let? Já mám 40 let na scéně. 25 let vystupuju s bandem Martina Kumžáka, což vlastně jsem nedávno spočítala, což je úžasný. Mám svých 65 křížků na křížkových zádech. A no tak jako docela dost výročích, ne? No proto jsi tady. No a proto jsem natočila desku. Ano. Ano, Best Of, což je takový výběr ze všech svých desek. Plus 3 bonusy, to jsou nové písně. Musela jsem trošku posunout oslavy a výroční koncert, takže výroční koncert bude nakonec 25. ledna v divadle Hibernia, kam teda všechny zvu. Pochopitelně s bandem Martina Kumžáka. Dokonce došlo i k reedici mojí kuchařky u stolu s Hankou Křížkovou, ale je úplně v jiné grafice a přidala jsem tam spoustu fotek, takže už to není vlastně kuchařka, ale je to takové album z recepty. No. No, ale máš tam i ty fotku. Fakt jo? Mhm. Yeah. Myslím, že dokonce 2. Děkuju to. A jako to... nějaký recept taky tam jako nebo? Recepty ne. Si mi žádný nedal. No, ne. Já ani nevím, jestli něco umíš vařit. No, ty jsi zprostá hned na začátku, tedy by si...
Já prakticky jenom vařím, když nemoderuji. Já prakticky odplotný jen málo kdy, jako ano. Jo? No, na to já se teda musím zeptat. Michala, na to ano se zeptej, no jistě. Ale Haničko, vy, kdo jste tady ve studiu S1, vidíte, že tady je jeden stoleček s námi na jevišti. Ne tenhle ten, tady budou sedět další hosté, ale tamhle ten přikrytej. Tam je stoleček, přes který je přehozen fialový ubr z dvojky Českého rozhlasu a pod ním je dárek. A ten dárek patří Haničce. Je. Yeah. No? Já mám ráda dárky. No? Já ráda dostávám dárky, ale ráda dávám dárky. A co jsi mi přinesla? Co jsem ti přinesla? Přinesla jsem ti sebe. Já jsem takový velký dárek, no, bez mašle. Já jim to řeknu odpoledne, až budu toho pásu v hypermarketu. To platí Hanička. Tak, ne, abych vás nalákal, pod tím lajntuchem je dáreček a je to to, co si nejvíc přeješ. Já jsem zjišťoval, sondoval, ano, dneska tvůj život teprve bude úplný. Ale no tak to jsem teda opravdu hodně zvědavá. No. Protože já sama nevím, co si všechno přeju. No, a to je tam. Já si přeju, abych už ty francouzský kamarádky, jako, aby už nebyly mými kamarádkami. Mm-hmm, to tam není dobře, ale tím, že jsem ti je odhodil, tak už ano, to vlastně ano, platí. Jasně. Tak to jenom, abych vás nalákal, abyste zůstali až do konce i vy u rozhlasových příbačů. A kdy to sundáš? No. Tu plachtu, myslím. Ježiš, teď jsem se lek, že ukazuješ na mě, jako zůstanu oblečen až do konce dnešního přímého přenosu, promiň, ale kdybych věděl, že si přeješ tohle, tak si vemu svoje oblíbená tanga, přijdu v nich, prosím. Já vím, a Míša mě přerazí, viď? No, já v tom chodím běžně doma. Kdyby si nám, Haničko, prosím tě, když už ses nalíčila, oblékla, přišla, kdyby jsi nám zaspívala, než přijdou další hosté, protože ty pláčeš hned v úvodu. No, tak ale v tom věku. A to jsem se nalíčila, jo? Ne, jo. Ale pěkně, a v tom věku je to normální, buď klidná. Kterou písní začneš? Já začnu písničkou takovou rychlou z mého posledního alba, ne z tohohle výročního, a je to písnička Johnny. Dámy a pánové, milí posluchači, Studio S1, jste tady, což je krásný, a máme tady, pozor, máme tady i kameru, takže nás uvidíte posléze. Hanka Křížková, které patří dnešní tobogán. Haničko, dělej si, co chceš. Johnny, vždyť už dávno víš, jaký máme spolu kříž. Nevím, proč už nejsi pryč, jiný ženský nervy nič, nezapomeň vrátit klíč. Nekřičím a nebrečím, před tebou už neklečím, Johnny, s tebou nejdeš žít. Johnny, Johnny, možná, že ti ráda mám. Johnny, Johnny, teď už vážně končí plám. Pořád budu cítit dál tu tvou kůži voňavou, ale co s tou povahou, s hlavou, vínem bolavou, s očima, co krásně lžou. I když líbáš jako Bůh, u lásky máš věčnej duch, Johnny, piješ si za jinou. Johnny, Johnny, možná, že tě ráda mám. Johnny, Johnny, teď už vážně končí chlap. Nemusíš se, lásko, bát, pod vlak vážně neskočím. Mírně zvednu obočí, za jiným se otočím, ještě se snad můžu dát. Výčitky si nedělej, padej z mojí postele, Johnny, neuč mě tě znát. Johnny, Johnny, možná, že tě ráda mám. Johnny, Johnny, teď už vážně končí flám. Johnny? Dámy a pánové, milí diváci, milí posluchači, po půl roce na veřejnosti Hanka Křížková. Já teda zbytky mého hlasu, ale musím to zařvat, protože to je radost, neplač malička. Tak přicházejí další hosté. Až dotud jsme ji chválili, teď se dozvíme pravdu. Jsem velmi rád, že pozvání sem k nám do toboganu přijali Naďa Konvalinková.
a její gentlemanský doprovod pan Rudolf Kubík. Krásné dobré dopoledne, vítejte tady u nás. Naďa Konvalinková, Ruda Kubík. Krásně vám to sluší společně. Vítejte v přímém přenosu toboganu. Polibek obětí, polaskání a je vlastně polibek od Rudy Kubíka, to byl takový až skoro jako stařecký polibek. Důvěrný. Já jsem nevěděl, jak se to řekne slušně. Prozraďte Naděnko. A to je zase krásný, podívejte se, jak jsme udělali to, že jenom tady sedíte, ještě nic neřekli a vy už se usmíváte. To je úkol toboganu, to je radost. Naděnko, ty jsi nositelka dobré nálady. Hanka Křížková si tě přála. To je vyznamenání, jedno z velkých vyznamenání. Co vy dvě máte společného? My máme společného spoustu věcí. Například jsme obě po operaci. No, a tak se držíme vzájemně. Právě ty francouzský kamarádky, já jsem měla nedávno taky, čekají v rohu do příštího roku, protože pak přijde druhý koleno. Takže to máme, ale my máme hlavně společný, myslím si, že smysl pro humor. Máme pořád dobrou náladu. Máme rádi jídlo, rádi vaříme. Hlavně máme rádi lidi a prostě a máme sebe rádi, tak to máme hodně společný. To je. Ne, pokud máte pocit vy u rozhlasových přijímačů nebo tady, že máte nějaké starosti, zapomeňte na to, protože podívejte se na tyhle ty holky. Co je na vás teda novýho? Jako co všechno máte, jako víte? Že my, co se nám teprve blíží 50, už taky leckrá součástka by potřebovala drobně do servisu. Haničko, co z tebe je tedy původního a co? Já mám všechno původní, akorát klouby, nosné klouby nemám. A původní, to z toho mám titan a já si tak říkám taková jako, že titanová lady, to je hezké, ne? To je hezké. Byla železná lady a já jsem titanová lady. No, jistě paní Drábová je jaderná lady, ale... Ta svítí víc, ty jenom pípáš. Naděnko, co ty? Já jsem zatím jenom titanové levé koleno. No. Ale příští rok už bude titanové i pravé koleno. A pak už budu skákat jako srnka. A pak právě budeme s tou Haničkou sjíždět ty tobogány. Je to je král. A skákat v mořích a mořských vlnách a budeme se radovat. A za vámi se budu kulhat já ještě před... Teď jsem ale, Naděnko, koukám na tebe, jako nechci být nějak impertinentní, nebo jako abych tady harašel, ale to levý koleno. Ty si tak pohazuješ tou nožkou, ta pravá polomrtvá noha, ta se skoro nehne. Ty máš to levý koleno krásnější. No mám, ale kdyby jsi viděl moji jizvu, já mám nejkrásnější jizvu na světě a už se ztrácí, je to škoda, byla roztomila a teď už mizí. No. A nechceš dokať, nechceš. Je tady Ruda Kubík, který už je taky v letech, kdy malinko už chodí do servisu. Ruda samozřejmě úžasný herec, zpěvák, dvorní textař Haničných písniček. Hanka zpívá tak krásné písničky, že vždycky, když odspívá nějaký nový text, říkám, to nemohl napsat, Ruda, to je tak hezký, to je tak pěkný, promiň, Rudo, ale píšeš teda nádherný věci. Klobouk dolů, seš fakt šikovný. Děkuju. Fakt jo. To byla chvála, co máš novýho ty. Jen prozrať. Jo, já mám týden nová víčka. Jo, počkej, fakt jo. Je to venku a krásně se to hojí, já jsem šťastný. Konečně já, vidím. No ne, a já prvně vidím tvoje oči vlastně. No, to je krásné, no právě. To je. Ty závoje zmizely. Závoje zmizely a můžu ostřit. Tak, milí posluchači, my tady taková jako defektní jednotka, tady daná dohromady. Hanka Křížková je opravdu fenomenální v tom, že je úžasná zpěvačka, tohle to všichni víme, ale je to opravdu ta jednotka, ta atomová elektrárna dobré nálady Rudo. Ty přece musíš znát hodně dobře, protože pokud chlap píše dámské, ženské texty, které Hanka prakticky nevrací, tak jí musíš znát hodně dobře. Tak my se s Hankou známe 30 let, víceméně plus minus, asi tak 2-3 roky plus minus. Jsme letitý přátelé a známe se opravdu jako opravdu hodně moc se známe. Hodně moc až do detailu a... A ne do takového detailu zas. Musím skočit Rudovi do toho, protože někdy je to jako špatně, že mě zná až tak do těch detailů, protože v těch textech někdy obnažuje až moc. No. A já potom pláču u toho, ale zase je to hezký. Já bych to samozřejmě tohleto přešel, ale jako investigativní novinář, jako textař musí až do jakých detailů poznat svou zpěvačku, že jako to jezdíte spolu... stanovat,
Stanovat, ne, opravdu si nedovedu představit mě a Hanku pod stanem. Jako to. To byl blbej nápad, tak já nevím, taky. Jak bychom z toho stanu lezli, no, asi. Já jsem nepředpokládal, že by tam byla i Naďa, ale... To když už, tak já bych se přidala. Tak něco romantičnějšího. Já nevím, ve vaně koupel plná pěny a ty myješ záda houbou? Ne, to se taky nestalo. Taky ne. No tak jako kde získáváš ty informace? Hanka nemá ráda vanu, ona se radši sprchuje. No, všecko blbě. Ale tak, co bych tak jako řekl? No prostě jí zavazuje i kaničky. Jo, ano, to jo. No. Teďka poslední dobou zavazuju tkaničky. Třeba dneska ráno jsem Hance zavazoval tkaničky. Pyšná princezna. Ano. To je nádherný, to je nádherný. To je nádherný, viď? To je krásný. Je to báječný přítel, báječný člověk je to hlavně a takových přátel je opravdu málo. A jak jsem letos poznala, tak v nouzi opravdu poznáš přítele a ten Rudi ještě k tomu dělá ty úžasné texty, které já si vždycky doma musím ospívat, abych je vlastně dokázala vůbec zpívat před lidmi, protože si říkám, že zpěvačka by neměla plakat na jevišti, ale měli by plakat diváci z toho textu. Takže já, Rudi, já ti hrozně děkuji. Ale že... Já ti hrozně děkuji. Já vám oběma hrozně děkuju, prosím tě. A teď začnu plakat ještě, no. To si poplač, Aničko, bo toho si tady. Je to konečně tvůj tobogán, ale počkej. Já jsem říkal, nevrací texty. Tak prozrať něco pikantního. Vrací? Vrací Hanička? Já vím, že tenoři chtějí ty dlouhý tam samohlásky, všechno. No, vrací? Hanička nevrací celý texty, ale jako, tak jako rejpe trošku. Povídej! Jakože... Ten je text Rudi moc krásný, začne tím, že je moc krásný. Ale tady ten třetí řádek, osmý řádek a tady ty dvě slova, co mi tak jako to necítím. A nejhorší je předělat jedno slovo v textu, že jo? To se ti to úplně celý rozhodí a můžeš to dělat znovu. Takže se tak jako dohadujeme a já tvrdím, že já mám pravdu, Hanka tvrdí, že Hanka má pravdu, ale vždycky to jako dokopeme do zdárného konce. Zrovna nedávno, což je včera, tak jsme dělali nový text, nové písně na koncert právě. Připravuju, aby tam bylo takové překvapení. A ten text je opravdu takovej srdcervní. A já jsem to chtěla, abych opravdu to všechny ty slovíčka mi šly dobře z pusy. A asi tři slovíčka mi tam nešly z pusy. Tak jako, ale Rudi nějak neprotestoval. Ale on začíná taky tím, jakože, hele, to je to se mi, ale hrozně líbí tenhle verš. Jo. Hrozně se mi to líbí, no a, ale potom to změní. A jako, rád. A rád, ale nakonec vždycky zjistíme, no, že je to dobře, že? Já se tě bojím, že? Co má dělat chudák? Hele, a Rudo, jaký je to pocit, já si to nedokážu představit, že potom sedíš v hledišti, nebo takhle na jevišti, Hanka zpívá písničku, diváci tleskají, je vlastně malinko ten autor textu i hudby jsou v pozadí, ale říkáš si, to jsem, jakože by si se zvednul, že to jsem napsal já, ona to jenom zpívá, to je moje. Já to tak nemám, ne? Já moc spíš, když se koukám na Hanku, když jako zpíváme písničky, tak mám za ní nervy, aby to nespletla, aby jí nevypadl text, protože já jsem, minule jsem ti to říkal vlastně v autě, říkám, já to vůbec nechápu, že ty prostě jdeš na koncert, zpíváš 2 hodiny 30 textů a oni ti nevypadnou z ty hlavy. Tomu já nerozumím vůbec. No. Jednou jo, jednou se stalo. Ano. Jednou se stalo, to bylo na Žofíně a Hanka zpívala můj text, který trval asi 6,5 minut, ta písnička trvala. A někde v prostředku ty písničky je fráze Jsem deska odřená. Tak začala první řádek, zaspívala a pak 6,5 minut zpívala Jsem deska odřená. Ale předtím řekla, že text je ode mě. Takže já byl za úplnýho debila, že jo? Pravda je to, že já jsem předtím vlastně Rudi seděl v první řadě a jsem představila, že to je můj textař dvorní a že zaspívám šanzon, který teda on... A začala jsem zpívat a vypadlo mi to. A já jsem si teda jako... Zpívala jsem hlavně toto, protože to bylo tak to nějaký hezký ústřední moto, celý ty písničky v tu chvíli. A já jsem si vymýšlela slova, které vůbec nedávaly smysl, ale já, po mně tekly čůrky potu, ale já jsem dělala, že nic. A za mnou potom přišli manželé dva, jako pán s paní, a říkali mi, jak ten šanson byl opravdu o životě. A já jsem na ně tak hleděla a říkala jsem si tak, no, ale Rudi byl menší a menší, až byl ještě menší, protože se styděl za ten text, no. Ale deska ohraná se ti povedla, to jak se...
To jak se zažije, tak je to krásný, no. Naděnko, můžeš nám vyprávět nějakou veselou historku, kterou jsi zažila s Haničkou? Tohle je krásný deska ohraná, ale... No tak my jsme teď nezažívali zrovna veselé chvilky, ale vždycky jsme se uměli podržet navzájem. A takže jako co veselýho jsme zažili? Já nevím, no... No to podržení mě zajímá právě. Jak to je? Hanka zavolá a řekne, Nadí, jsem v pytli, prosím tě, tak zase jako tohle. No tak ne, tam, tak že každý den jsem jí volala, abych jí držela jako prostě nad vodou. To protože... byl takový masakr, trošku to byl i psychický masakr, no. A Naděnka mi každý den volala a vždycky jako... Posílala mi energii. Řekla jsem, bude to dobrý, vykajívali jsme s kivadlem, jak to bude vypadat a já říkala, teď už by to mělo být lepší a zas to bude lepší. A prostě, aby měla tu naději, aby věděla, že to prostě dobře dopadne, protože tam skutečně byly nervy. Ano. Jak jste vykejvali kivadlem? Já chci taky vykejvat kivadlem. Co? Ty neznáš kivadlo? No ne. Máš kivadlo. To je hospoda v jámě u vás, to vím, že jako, ale tak to je maximum, taky, co si vybavím. Ano, ano, a dobře tam vaří. Ale máš, kivadlo no. A prostě zeptáš se kivadla jako na ano, ne, aby odpovědělo. Ano. Jo, předtím si řekneš třeba toto, když držím jako kivadlo, tady mám ruku, říkám kivadlu, toto je dlaň a kivadlo začne se třeba kejvat dopředu. Když řeknu, toto je noha a ono se začne kejvat, takže to vím, že je ne. Jo? Ano, jo. Ne. Máš ano, ne a pak se ptáš. No. A odpovídá ano, ne. Ale opravdu to funguje. Ale musíš ho poprosit, jo? Nejde to já poprosím. Naděnko, a jak se takový jako potlesk, že už pomalu se bojíte, ale mně se to strašně líbí. A já jsem se od Naděnky naučil vysílání jako pozitivních zpráv do vesmíru, protože když si říkáte, já jsem to nedávno někde říkal, že když si říkáte, dopadne to špatně a onemocním a bude to blbý, tak to vyšlete nahoru a ono vám to sešle dolů. Čili já vždycky říkám, dobře to dopadne. A proč bych nevyhrál v té loterii, a to teda neplatí a to je pravda. A negativní myšlenku, tak řekneš, že žehnám toto, ano? Tím se ta negativní myšlenka zruší a vlastně ta negace jde pryč a přijde tam ta pozitivní myšlenka. A ještě musím předeslat, že negativní myšlenka je pomalejší než ta pozitivní, takže ještě když rychle to změníte a pošlete tam ten optimistický a dobrý, krásný názor, tak ten zvítězí. To je dobrý, no pozor. No takže jsem Haničce říkala, musíš zažehnat to, že se bojíš, musíš zažehnat to a představit si sama sebe, jak už chodíš, jak běháš a jak je ti dobře. A tuhle představu prostě si drž v tom místo té úzkosti a toho strachu. A takhle jako si myslím, že by měl každý fungovat. Jo? Radši než se bát, než říct, bude to dobrý a už si představit tu situaci naprosto kladnou, kterou chci vidět. To jsou rady praktické do života, podívejte se. Dneska to je samý psych. Tady koučka dobré nálady, Naďa. Naděnko, my jako Český rozhlas vysíláme, máme vysílat dobrou náladu, než Hanička zaspívá svoji další píseň. Mohla by si vyslat těm, jestli je to vůbec možný, vyslat těm, kteří jsou tady ve studiu a těm, kteří jsou doma u rozhlasových příbačů a teď si říkají, mě trápí tohleto, jako vyslat tu dobrou myšlenku, když už vysíláme, ať máte za svoje koncesionářské poplatky něco hmatatelného. Takže vysílám přání, aby jsme všichni byli zdraví, aby jsme se měli dobře a aby všechno, co nás čeká, bylo dokonalé. Naďa Konvalinková. Ne, já to vidím do budoucna, my budeme rušit zprávy v celou a vždycky bude vysílat Naďa dobrou energii. Co zprávy? Blbejch zpráv je všude plno, ale tohle to potřebujeme. Haničko, co nám zaspíváš teď? Po této, po tomto vysílání. Já zaspívám píseň, pochopitelně s textem tady Rudiho, Jak déšť. A ten si pamatuješ, ten text? Uvidíme. Po těch několika historkách, víš, jako ne, že bychom na to čekali, že? Ale... No, uvidíme, ale... Nezakřikni to. Ne. Žehnám. No. No jistě. Dobře to dopadne. Dospívá to. V tuhle chvíli posloucháte Tobogán pro Hanku Křížkovou. Naďa Konvalinková, Ruda Kubík jsou tady a pod tímhletím fialovým ubrusem v barvě dvojky Českého rozhlasu je něco, po čem Hanička touží už od dětství. To jsem zjistil. Už od dětství. Už jako malá holčička. A do tvého nového bytu se nastěhuje nový nájemník. Vejde se tam, je malinký, ale je tam. Máš se na co těšit?
Holka, zpívej, protože předpolednem se ti změní život. Když zní horkou tvou ženský smích, když chtěj zpívat všem v ulicích, to je jim chvíli líp, už zase můžou snít a jsou víc krásné, voní jak déšť. Když zní horkou tvou ženský pláč, svůj kříž zpívat jdou nad blízkou tvář. To je bolí žít, chtít se smát a snít, jdou dál, víš, že musí. Se bát, co smí chtít, co vzdát, jdou dál, ví, že musí jít. Šťastný a strápený, hrdý a smířený, bez velkých přání chtějí žít. Šťastný a strápený, hrdý a smířený, bez velkých přání chtějí. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, Hanka Křížková a další z jejich nádherných písní. Děkujeme v toboganu pro Hanku Křížkovou, Naďa Konvalinková, Ruda Kubík, to byl Rudův text. Rudo, to je krásný, ale já tuhle písničku miluju z toho důvodu, že já vždycky koukám na Hanku, jak jako dělat. Já taky to miluju. To jsi napsal. Ty? Ne, to si vymyslela sama, dokopla to úplně do 100%. Haničko, to je něco prostě, to je, nechci říct, že to je z té písně nejhezčí. Ale to vzniklo jednou na koncertu, ona měla astma zrovna. A kodain v sobě. Já ukáž, jak to děláš, to je hezky. A do toho mikrofon. Je takový sexy, že? Podívej, já to úplně nezhodnotím, ale pěkný je to, pěkný je to. To je jenom pro vás u rozhlasových přívačů, aby vás to před tím sobotním obědem drobně rozrajcovalo. Hanička Křížková slaví své půlkulatiny o něco později. Výročí na scéně Naďa Konvalinková, je tady Ruda Kubík. A já, vidíte, mám na sobě tričko stylové, protože dneska je velký den. Pro nás fanklubáky Petry Janů. Petra Janů dneska slaví 2x35. Všechno nejlepší jsme jí přáli tady. Podívejte se dneska večer na dokument. To byl můj idol. Já taky. Se vás, že jo? Mm-hmm. No, ale o tom si teď povíme. Já se vás zeptám na vaše idoly, protože já bych se na to neptal, ale my jsme před několika týdny byli na takovém zájezdu a byla tam Naděnka a já jsem si dlouho myslel, že to, co já jsem prováděl pro Petru Janů, je vrchol. Že to byl stalking, že to je na zavření, protože potom, co jsem si v Praze, třeba když jsem přišel do Prahy, vybral internát podle toho, kde ona bydlí a chodil jsem jí sledovat tak venčí psa, potom, co mám schovanou její žvíkačku a tak jako to je prostě mimo. Ovšem, Naďa trůfovala historkou, co ona byla ochotna udělat, to se na mě se nedívejte, na ní se podívejte, co byla ochotna udělat, co měla doma schovaného, co si lepila na oči a co byla ochotná za to udělat. Naděnko, řekni to sama, protože já to na to... To jsem zvědavá. No, to jsi v životě neslyšela. Počkej, já už nevím, co myslíš. To zase jsi mě zaskočil. Koho jsi líbala před mnoha lety, aby ti přinesl od své sestry...
Řasy. Aha, no, no, no. Jo, takhle. No ne, tak jako, no, skoro si na to nepamatuju, ale stojí to za to. Naděnko, ne, ne, přiznej ne. se. Ne, mým spolužákem na divadelní fakultě byl Jiří Vondráček, no. bratr Helenky Vondráčkový, a vždycky, protože když Helenka odložila řasy, ale ona měla teda něco, neuvěřit, to byly řasy, ty dělali oko tak hluboký, byly sametový, a prostě tak Jiří nám za pusinku věnoval ty řasy odložený. A já měla troje, no. No. A pamatuju se, že když jsem přišla do plzeňského angažmá, moje první role byla princezna v úplně normálním zázraku, a já jsem ten v generálkách jsem se nalíčila, teď ty brokáty na mě oblíkly, ty šifony a paruku blondětou, lokínky, a já jsem si nalepila ty řasy, a teď okouzlená sama sebou jsem vešla do těch světel a z hlediště se ozval režisér: Konvalinková umejt. Koupili jsme naivku a ne kurvu. A bylo po řasách. Tohle, když jsem slyšel, tak jsem si uvědomil, že jsem normální, ale zase jsem ocenil, že Naďa si je dneska vzala. Ne, ty jsou moje tyhle ty. Ne, já, je to vypadalo jak řasy z Řitky, ale... jsou... jako od Heleny, myslím. Ty už dávno nemám, ty no. se tak opotřebili. Promiňte, rozrušilo mě to. Haničko, prosím tě, ty jsi dneska idolem samozřejmě mnoha. Kdo byl tvůj idol? Jako koho ty jsi nalepila do skřínky? Koho jsi zdala pod své plexisklo na svůj pracovní stůl, jako koho jsi měla na penálu? Já jsem teda nebyla jako ty, že bych sbírala žvejkačky, nebo dělala stalky. Ale já nezbírám žvejkačky, ty děláš, jak kdybych chodila a sbíral vajgly na refíže, prosím tě, to byla... Žvejkačky slavných, no. Byla, ale já nemám žvejkačky slavných, já mám žvejkačku Petrianu. No, ta ale slavná, ale. No. Ale já jsem tady ty kraviny nedělala. Žvejkačka jsem... je normální. Jsou lidi, co kradli řasy zpěvačkám. Ještě se za to líbali s jejich příbuznejma. Já si připadám, že jsem úplně taková nějaká hrozně tucnová, protože já jsem to vůbec nedělala. Já jsem teda sbírala fotky no. zpěváků. No. Byla jsem šťastná, když jsem seděla v první řadě ve Strakonicích kulturním domě a zpíval Vašek Neckář, a on v té jedné písničce, a dělá to pořád, že se jde a políbí někoho, a já jsem zrovna mě políbil, takže já jsem byla celá taková jako wow, jo, a pořád jsem to všude říkala, ale jinak můj vzor a takový jako člověk, kterému jsem zhlížela, byla vždycky Marta Kubišová, Eva Olmerová a Hanka Hegerová. Všechny ty holky zkrátka s temným hlasem a s krásným procítěním, projevem, a tak jsem chtěla taky někdy dopadnout. Ještě jsem tak nedopadla, ale doufám, že třeba někdy takhle ještě, že to zkrátka dokážu všechno takhle. Haničko, já ti přeju, abys takhle dopadla. To je hezký. Mě Karel Gott se třel slzu. No je? Ano. Ano. Ano, já jsem si kupovala lístky do Apola v městské knihovně, kde hráli, a tam při písni Se laví, když zpíval refren, vždycky taky přel k první řadě a před jednou z dívek si klekl, a teď mě se to na potřetí, třikrát jsem měla tu první řadu, až na potřetí si kleknul přede mě, a já z toho byla tak úplně unesena, že mě fakt tekla slza, a on mě setřel tu slzu. No, já jsem se nemila 14 dní. A já jsem Karlovi zase vysvětlovala, jaké to je, když někomu vymění koleno. Je, to je dne. A taky byl šťastný, že to bude vědět. To je romantické. Naďo, a řekla jsi to někdy Karlovi, že si takhle zaslzela? Ale jednou jsem se pokoušela mu to říct, že my jsme ho i stopovali s děvčatama z 9 let, že já bydlela ve Vodičkové ulici, takže jsme stáli fronty před semaforem, když vyjde, dokonce jsme zastili, že vyšel, měli jsme i fotky a šli jsme po Václaváku až k muzeu, a pak se otočil, my jsme se lekli a utekli jsme, takže, a já jsem to, jednou jsem mu to snažila říct, jenže vedle seděl Kaiser Slám,
autobusem a on si myslel, že si z něj střílí. On si vůbec nevěřil, že je to pravda, že je to zase jedna z recesí těch dvou. Takže bohužel se mi nepodařilo mu sdělit. No. Je, setřel slzu. To chudák netušil, že slzíš, protože máš ty řasy Heleny Vondráčkové. A slzí ti oko. To ne, to bylo no dojetím. Z Hanky to taky vylejzá tady tyhle ty. No, Rudo, ty vypadáš, že jsi taky něco takového měl. No já jsem přiznej to měl, se, já jsem, uleví se ti. Uleví, no mně se neuleví, to je v pohodě, já jsem měl to samý, co ty, já jsem stalkoval Petru Janu. Přesně, fakt jo? A taky máš žvejkačku? Ne, já jsem byl slušně vychovaný, ale jako žvejkačky po lidech nejím. Ale já jsem jí nejet, já jí... Teď jsem tady za vrchního ale úchylu. Ale si toho už si neodpářeš. Já jí mám, jako myslíš, že když jako je tak jako neděle odpoledne, co bych tak udělal, jdu si žvejknout, jako... A byla vyžvejkaná nebo jako celá? Ne, vyžvejkaná. No, ona šla, ne, vy to nechápete, prostě ty si tak, já nevím, šla na jeviště a zpěvačky některé, nevím, jestli to má ženičko, žvíkají, aby měli jako sliny v puse a jako toto. A ona šla na jeviště a narychlo si uvědomila, že má tu žvíkačku a říkala, kam jí má dát, jestli jí má někam koukala nalepit, nebo tak mi vrazila do ruky. Jo, tak co jsem s ním měl dělat? A jak byly takový ty krabičky od Sejra, víte, ty umělohmotný, tak jsem si tam dal na špendlík jako motýla. Byly tam i otištěné zuby. Mám tam jednu plombu takovou jako krásnou. No, takže ne, to je úplně normální věc. Já nevím, co ti na tom připadá. V pohodě je to od Petry Janů, jako to chápu. No, ale já jsem taky úplně jak ty. Teda stejně jsem objížděl její koncerty. Všude jsem ji tak stalkoval. Nechodil jsem do školy. A mám od ní podepsaný vlastnoručně fotku na cyklostylu, nebo co to bylo tehdy, takovou černobílou, s věnováním a na druhé straně dlouhej dopis. Čekal jsem na ně 3 roky, než mi odepsala. Pak jsem mi to říkal asi po 30 letech. Takže to byla moje favoritka v mým pubertě. Úplně stejně to mám jako ty. No vidíš to. Teď jsme to tady prozradili všechno. Já myslím, že v tuhletu chvíli bude ideální místo pro tvou novou píseň, kterou zaspíváš teď. Ano, je to nová píseň, je to na CDčku, které teďka vyšlo, které budeme křít 30.11. společně. Ano. A jmenuje, je to pochopitelně text Rudy Kubíka a jmenuje se Spíš a já ti říkám. A pozor, ale my musíme ještě tady jako to pěkně rozpatlat, protože to je CDčko, které ti vydává rozhlas. Ano, vydávám to Radioservis. Ano, takže ten křest, přijďte, prosím vás, přijďte na něj 30. Pozvi si, prosím tě. 30.11. v 16 hodin. Ano. V radiokavárně tady. Ano. Bude tam hodně natřískáno, bude se to konat i na chodníku. No jistě, ne, to bude, bude zastavená doprava. Normálně metro pojede jenom jako z muzea na Floru, to nepojede vůbec. A my si počkáme na novou píseň a stále je tady s námi ten tajemný stolek. Tajemný stolek s Ubrusem, kde je nový, řekl bych, tvoje domácnost se změní. Protože tam něco chybělo, teď to tam bude a teprve dnes budeš úplná. Víš, já fakt nevím, co tak může být. No, a víš, že já jo. Ne, to jenom, abych tě tak jako navnadil na tu další píseň. Milí posluchači, Tobogan pro Hanku Křížkovou je tady Naďa Konvalinková, Ruda Kubík pod Lajntuchem, tvoje, jak, je, dej mu nějaké jméno. No tomu, co je pod tím Ubrusem. Tomu pod... Jak mu budeš říkat? Já mu budu všet, říkat, já nevím, tak jako Bobík. Já nevím, co to je, tak Bobík. Bobík je hezký, ne? Ty jsi ještě neviděla, ale Bobík je hezký. Dobře, tak. Milí posluchači, za malou chvíli i Bobík víte, tady v našem... Je? Našem. Neví. Ne. Já ho tam schoval a Bobík bydl u nás doma 2 dny. No. To ještě nebyl Bobík. To byl ještě... No nekoukej a zpívej. Uvidíš za chvilku, ano. Několik překvapení pro tebe ještě mám. Za malou chvíli i sahnu do hlediště a zeptám se někoho. No, nech se překvapit. Troufám si říct, že i zbourám skály, jen samotná, kdyby si s láskou přál. A rozezním zvony u katedrály, pak protančíme bál. Troufám si říct, že zas vrátím zpátky, zpět do moří letní déšť z oblaků. Život je lásko, i pár krátkých.
zázraků. Spíš a já ti říkám, že po mně smíš, co chceš chtít. Ty spíš a tak ti říkám, že bez tvý lásky nechci žít. Spíš a já ti říkám, že zvládnu jít, kam budeš chtít. Ty spíš a tak ti říkám, že jenom s tebou můžu žít. Bez lásky tvý časem ztratím vůni, stejně jak zašlá růže pouťová. Umřu jak lekní zimní tůni, bolavá a ubohá. Bez tvojí lásky začnu s pláčem a utopím se smutkem v slzách tvých, mou duši plnou černých mračem. Přejde smích, spíš a já ti říkám, že po mně smíš, co chceš chtít. Ty spíš a tak ti říkám, že bez tvý lásky nechci žít. Spíš a já ti říkám, že zvládnu jít, kam budeš chtít. Ty spíš a tak ti říkám, že jenom s tebou můžu žít. Říkám, že po mně smíš, co chceš chtít. Ty spíš a já ti říkám, že bez tvý lásky nejde žít. Dámy a pánové, milí posluchači, milí diváci, Hanka Křížková a její zbrusunová písnička s textem Rudy Kubíka. Ty jsi tak šikovnej. Naďa Konvalinková, z Nadě na výrazu lze vyčíst, tak se jí ta nová písnička líbila. Kdo mě učesl zu teď? Karel, no, ne, Ruda. Ale podívejte se, slíbil jsem několik překvapení. Během téhleté písničky toho vyznání Hanka sice občas jako tak jako mrkla na mě, ale všechny ty pohledy patřily tomuto mladému muži, který je v první řadě. Můžete jít za náma, prosím vás, ano, to je on. To je to překvapení, pojďte za náma, já vás nebudu oslovovat, ano. Dámy a pánové, toto je mladý muž, dvoumetrový svalnatý, který patří k Hance Křížkové. Děti, pojďte k sobě. Děti, pojďte k sobě, pojďte se k nám posadit. Tady je mikrofon, já nebudu říkat ani jméno, je to na vás. Hele, to se mi líbí, ten vlažný potlesk. Dá mi ten svalouš v první řadě. Jak jste po něm pokukovali? Patří k Hance. Přiznejte se. Já vlastně teda úplně jako nevím, proč jsem tady, ale... ale pojďme. No nebyl jste vybrán pojďme. Náhodně, jak se jmenujete? Dobře, Jakub Straka, jméno mé. Ano. Těší mě. Kolik je vám let? 32. Vidíte Hanka, rozumíte tomu? A s Haničkou k sobě patříte, nejste si cizí. To určitě ne. Patříme k sobě. A je to venku. Tak to prozraďte. Teď jsem na vás ušil boudu, teda řekněte pravdu. Tak, Haní, řekneš to ty, nebo to mám říct já? Řekni to ty. Tak jo, tak já jsem manžel neteře. Dámy a pánové. Já se omlouvám všem posluchačům, určitě jste čekali něco víc jako štěvnatějšího, ale realita je taková. Podívejte se, mně stačí ta vaše společná fotka, teď mi už to v bulváru potom rozmázneme. Pravda, jo. Nikoho nezajímá. Děkuju. Gabinko, krásné dobré dopoledne, jdu za vámi. Chudák, který mě zbije, co? Dobrý den, no možná i mě. Ne, ne, postavte se, ukažte se, to je neteř Hanky Křížkové. Dobrý den, těší mě.
Hezky to snížený den. Gábinko, ne, ten už je, takovou hrůzu ještě nezažil. Ta. Ne. Ani když jsi mě bral, tak se takhle nekoukal. To má za to. Jaká je, vlastně ne tetička, pratetička Hanka Křížková? No je úžasná, ale tak to všichni víte. Ale dokáže i překvapit teda. Povídejte. Dokáže i překvapit, protože vy takhle vidíte Haně, jak se takhle kroutí bůčky občas, jo, ale jedno mi říká... když zpívá, jo. Myslíte, jak se romanticky kroutí bůčky, prosím tě. Vychovej si tu rodinu trošku. A dělá... Jo, ale tuhle mi říká, no ono, že to asi 15 let, říká, hele, zpívám ve Strakonicích, pojď do Strakonic, vem se Egru, pojďte se na mě podívat na koncert. Tak já jsem si vzala, říkám, je to Haňky koncert, tak jsou manžestráky, vzala jsem si Halenku, že jo. A teďkom přijde Haně na to pódium a už jako u vstupu jsem si říkala, tam schodí dvoumetrový chlapy, takový udělaný, rozpuštěný vlasy, celý v černý. A najednou Haně přijde na to jeviště, ale ne takhle. Ale Haně přišla takhle. Já vás zdravím, Strakonice! Jo. Začala rukama máchat nad hlavou a začala písičkou. Holka z diskotéky, holka ze Šumavský hor. Tam ty chlapy začaly skákat, jo, křičet. A Haně jela v tomhle duchu takhle celý koncert a úplně řádila, jo. Takže já bych se ještě někdy přála Haně jít na takovýhle koncert. No to je krásný, Gabinko, já děkuju. Ne, to je... To koukáže. Já jsem rád, že jsme stvrdili, že vaše celá rodina je taková drobně málomluvná, že jako to, že jste zakřiknutí, ano. My jsme takový všichni trošku cáklí. Ano. Ale pravda je to, že tohle bylo takový výroční koncert byl a bylo to setkání z různých rockových kapel kdysi dávno. Ano. A takže kdysi dávno jsem opravdu zpívala písničky typu Janis Joplin a tak dále. To je to zrovna Holka z diskotéky, byla naše původní skladba naší kapely Rotor. A pravda, že tam přišli vlastně samí takový obdivovatelé rockové muziky, tak já jsem se tak musela chovat. Zkrátka ze svých šanzonů jsem postoupila zase trošku jinam. No jistě, rockerko, ale pozor, to bylo první překvapení, Gábinka, ale teď je tady ten line. To je mladý, můžu vás poprosit, jako hostese takového, když už jste manžel, tety, bratrance, sestřenice, Haničky. Hanička si to tak jakože na dálku, jakže se jmenuje ten tvůj novej? Bobík. Kdybyste nám ukázal Bobíka. Ježíši Maria. Jako tady a teď, jo, teda? Ne, já jsem myslel ten ubrus, kdybyste... Ano. Bobík. Dámy a pánové, v tuto chvíli prosím velký potlesk pro Bobíka. 3, 2, 1 a... Woo! Já jsem Bobíka dal radši ještě do krabice, aby nebyl hned vidět. To je víno? Ne, to je krabice od vína a v něm je Bobík. Aha, ale Haničko, víno mám taky ráda. To je pravda, ale to ti dává každý druhej. Ale já jsem se pídil po tom, co bys opravdu chtěla. Já nebudu prozrazovat, kdo mi to poradil, až když se ti to bude líbit, tak prásknu toho člověka. Ale v té krabici je něco, co vyloženě ty jsi se přestěhovala, doma si to zařizuješ po svém, ale na tvé terase chybí něco, po čem si celý život snila. No fakt nevím. Nevíš? Fakt nevím. Je to tak. Na nás. Dámy a pánové, potlesk druhý. A jak si... Tohle je Bobík. Můžete. 3, 2, 1. Je tady. Je on zase, je těžký. Bobík ano, je pozor, zase... už se klube. Dámy a pánové, to je Bobík. Děkuji. Dámy a pánové, Hanka Křížková a její Bobík. V tuhle chvíli já si užívám vás u rozhlasových přijímačů, který nevíte vůbec nic. Ale Haničko, prý si pronesla, že jestli něco nesmí nikdy překročit práh tvého bytu, tak je to toto. Jak se ti, ty se k němu úplně mateřsky vyneš. Mě popraskají stehy. Kubík už má, ten už má víčka, jak před operací. Ale... Jak se ti líbí? Já vůbec nevím, co mám říct, jako Bobík je opravdu teda krásnej. Já nevím, jestli tě slíbím, že ho budu mít na terase.
Možná, že ho budu ve skříně a kdykoliv přijdeš na návštěvu a když to řekneš předem, tak ho rychle dám na terasu. Prosím vás, pro vás u rozhlasových přijímačů, je to ten nejhnusnější sádrovej trpaslík, který jsem ho sehnal, je krásnej s lucerničkou, Haníčko, a má tě rád. Ano. Já ti, Alešku, moc děkuji a opravdu by mě hodně zajímalo, kdo tě to prásknul, že nemám já ráda. Já jsem slíbil Rudovi, že to neřeknu. Rudolfe! No. Kdyby nebylo Rudolfa, nemáš Bobíka. Tak prosím vás, ty máš kukadla jako zrcadla. To se tě netýká, to zpíval Emil Nádeníček, minule jsme tady slavili narozeniny Oldy Navrátila a zpíval to v prvním dílu básníku, jak svět přichází o básníky, neplač. Jako 33. odpovídala Hana Kaprálková z Větrova, získává pamětnický kalendář na příští rok ke 100 letům rozhlasu a také roční předplatné Cibulkových křížovek. 56. díl, který právě vyšel, je věnován kulatinářkám Martě Kubišové, Petře Janů a Heidi Janků. Tak se máte na co těšit. No a je tady nová soutěž. Otázka. Pište na tobogan@rozhlas.cz, získáte křížovky, toho trpaslíka můžeš dát do cen, kdyby si chtěla, ne, toho nedáš. K tomu hrajeme o 3 nová Hančina CDčka, která vydala Radioservis. A já se vás ptám, v té poslední písničce, kterou zatím Hanka zpívala, té novinkové, se objevily názvy 2 květin. Které to byly? To mi napište a za týden Ruda Kubík se dívá, jako že nevíc to napsal. Za týden se dozvíte správnou odpověď a to tady bude Igor Orozovič se svou kapelou a dorazí Ondřej Vinklát, Naděnko a Jiří Lábus. Tak já se ho zeptám, jak to bylo. Na úplný závěr, řekni mi prosím tě, Haničko, jak se ti to líbilo. Ty nevíš, jestli si chytnou trpaslíka nebo moje kafe, ty jsi tak rozrušená, to je krásný. Já jsem z toho Bobíka úplně hotová, jo. No, úplně jako, já vlastně nevím, jestli je hnusný nebo krásný nebo roztomilej, nebo tak je teda příšerný, je, to Bobík je pravda. Bobík tě má rád. Bobík tě má rád. Kde jsi to sehnal? Já ti to řeknu a vykoupíš mi ostatní, víš? Alešku, no tak mně se to tady moc líbilo. Já moc děkuji za pozvání. Děkuji publiku. Děkuji Neteři s manželem, že sem přišli, kamarádům Nikole Rendovi. Děkuji Rudimu, že tolik let vlastně za mnou stojí jako přítel a kamarád a že mi píše tak krásné texty. Děkuji Naděnce za podporu. A já už bulím, no. A tobě za kamarádství a... No A že bychom si spolu zaspívali? Ještě Bobíkovi poděkuji. Zaspíváme, dámy a pánové, písnička, kterou jsme nacvičili pro vysílání z Hudebního divadla v Karlíně. A já jsem směl uzmout text, ano, Rudy Kubíka a zaspívat si s Haničkou, tak dneska to snad, jestli se dá holka dokupy, vám zaspíváme ještě jednou. Mějte se krásně, od mikrofonu se loučí v tuto chvíli Ruda Kubík, Naďa Konvalinková a Hanka Křížková, které patřil ten dnešní tobogán. Loučí se Jalaj Cibulka, za týden na viděnou a užívejte si života i s Bobíkem. Kým jsem, tu je ptiškou, tu vrahem v buřince. A proč pak ne, vždyť svět je blázincem. Jsem klaun a harlekín, jsem ve stváře a jméno mé se deštěm rozmaže. Tak po kavárnách bloudím na večer a topilci mi říkají čoveče. Svět je vzůr nohama, harlekíne, harlekíne, vyslečem ho do naha. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.